Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Polach. Pan Zdeněk Polach je vlastně kolega, profesionál, který pracuje v různých, nebo pracuje na různých zámořských lodích a zábavných středicích a v barech a klubech jako břichomluvec. Ano. Ano. No a tady už to vidíme. Ano, přesně tak. To je, jak si, tak ono, vy toho máte asi víc, že jo? Přesně tak mám. V rámci žánru máte pro dospělí, něco ano, pro děti. Ano, třeba na těch vlastně lodích tam je blbý, že to jede ten další dobu, ne? Další dobu, ale myslíte, co myslíte? Že jste na té lodi několik dní? No, někdy tam jsem jenom vlastně 4 hodin. Jo? No. Já myslel, že tam nastoupíte a třeba 14 dní s nima plujete. No, nejdýl jsem byl 23 měsíců na jedné lodi. Počkejte, a vy jste 23 měsíců tam dělal veselá vystoupení? No, snažil jsem se o to. To je strašná řehole. No, není, mě to strašně baví. Jo? Jo, splnil jsem mi sen. No, tak to je krásný. A prosím vás, vy máte tady jako Matýska. Ano. A tohle to tam viděli, to, co tady teď uvidíme? No vlastně tu loutku tam viděli, já samozřejmě nebudu vystupovat s tím, všem jsem vystupoval. No a budete tady vystupovat? No tak, když si řeknete, no, ne, a řeknete to ještě hudá na něj, tak... Ne, to chceme, no tak no, na tak to se těšíme. Maria, tak... Proto jsme zvali Jamáčka. Ne, tak pojďte. Tak jdeme. Tak pojď ty kluku jeden. Se dívejte. Ježíš, Maria. Hele, jde to sne? Jak se to tady jmenuje? No to se jmenuje Archa. Konec světa? Ne, konec světa není, zaplať pámu není, ale jsme v talk show. Če? Talk show. Jaká talk show? No tady talk show. Pana Jana Krause. Počkej, Jan Kraus, to něco říká. No ano, to je přeci ten pořad, jak vždycky začíná a říká, je tady pan Vodvárka? Nekecej, on je tady. Je. Kde je ten Vodvárka? Tamhle. Můžete si toto udělat fotografii? Je, tak to je úžasný. No a tohle je pan Kraus. A ještě mě řekněte, dobře, a mohl byste to dělat i jiným hlasem? A víte, že mi to mě nikdy nenapadlo? Ne, no protože to mě zaujalo. Když to má člověk natrénovaný takhle, tak jako změnit ten hlas to skoro nejde, ne? Tak já to zkusím. Jo. No, ale myslím, že to noc nejde. No a... Tonu dílouce. A vy máte taky fousy tady, ten Josef Per to měl taky, on měl takový delší knír, aby mu to ještě víc skrylo tu pusu. Hlejte se, tohle já nevím, někdo mi říkal, že dřív se to tak dělalo, jo, ale já tomu moc nevěřím. Já si myslím, že důležitý je spíš mít nějaký text, aby byl veselej. Ano, to je pravda. No a to je právě těžký s tebou. A samozřejmě divák, když se dívá, tak jo, se nedokáže dívat. Na boba na jednu, nejde to zkrátka, nedokáže to. Buď budete říkat, tak se podíváme na toho Polacha, jestli se mu hejbou ústa. A oni se hejbou. A nebo si řeknete, Matýsek je sympatičtější, hezčí, lepší, ne, to je tak pravda. Se na ně. Takže to je vlastně, že jo, tady u nás v mozku, je to vlastně iluze. Já vytvářím iluzi. Přesně tak. No ne, tak to je princip divadla, ale ne, já zase mám tu varu, že já se dívám na toho břichomluvce pořád. Aha. Kolik jste tak strávil času na těch lodích dohromady? No, hejte se, já si myslím, je mi 52 let, nějakých 18 let. Takhle první moje loď byla v roce 98. 98. Jo, to si tam na to, jo. No ale teďko je přestávka, co? No teď, kdybych vlastně nebyl koronavirus, tak teď jsem někde v Singapuru. Jo. No. Ale teď to nejezdí moc, nebo teď to začíná? No ještě čekáme, no. Čekáme. Tam je taky blbý na té lodi, pak když zjistí, že to někdo má, tak ona čeká někde v přístavu půl roku, že jo? No, ještě jsem se teda s tím nesetkal, ale ono i dřív, když se podíváte, tak vlastně většinou vždycky, když je nějaká nová loď, jako úplně vyjde z fabriky, tak vždycky se tam něco do roka nebo do dvou let objeví. Něco a odstavit tu loď, týden 14 dní vydezinfikujou a zase může... Jo, to se stává často. No, kolik je tam hostů? Maximum bylo úplně jako třeba 2500, jako to už byla obr loď, ano. Ale většinou to bylo taky 15 lidí. A teďka jsou lodě, kde se vede třeba 5000 pasažérů
Plus posádka. Plus posádka. A většinou to vychází, že je půlka je posádky. Patka. Takže tam je dohromady 7,5 tisíce lidí. No. Neuvěřitelný. No to je, když pluje poměrně velký město. No ano, přesně tak. My takhle jsme u toho říká, tak když bylo tenkrát tsunami, tak my jsme se plavili do Tajska a najednou jsem z okna zjistil, že nejsme tam, kde máme být. A jak se to poznal z okna? No, že už normálně bychom měli připlouvat, měli bychom být u nějakého ostrova v Tajsku. Takže a nějak šeplujeme díl, jako, no. Jo, to už vychytáte no, podle motoru, jak se hejbe ta loď. A tak jsem si pustil zprávy a zjistilo se, že tam byla tsunami. A právě ještě ten kapitán čekal, že bychom jim mohli vypomoct, protože bychom mohli ta loď si vytvářet samozřejmě třeba sladkou vodu, tak ještě se tam diskutoval něco o tom, jako že bychom tam zastavili někde a dávali pomáhali, jim. No a pomáhalo se. No to jako on nabídl pomoc, ale jako ty podrobnosti to už si opravdu nepamatuju. A ona, no jo, tam ještě celý tohle, to je, si vyrábí svoji vodu a generátory a elektřina a všechno jede a tam je kino taky a tak dále. No, tak to je to nejmenší. To jo. No samozřejmě, tak jsou lodě, kde mají i třeba lední show, jako lední reví, jako úplně neuvěřitelný. Je to kluziště. No ale, jako, no ale krom toho, že je tam divadlo na 1800 lidí. 1800. 1800 lidí, no. Neuvěřitelný, jako pro mě je to... To se dá dožít na té lodi, když by na to přišlo. No ale věřte tomu, že na některých lodích, jsou to hlavně Američani, že ty si třeba koupí tu kruž na 2-3 měsíce. Chci si říct, že by tam dožívali, jo? Ale někdy při jejich věku to vypadá, že ano. Jo, že si to dali, aby už neplatili činži a jenom tak jako... Já jsem se s nich o tom nebavil, ale... Že jako ale vím, doplujou že, naposledy. Vím, že oni tomu říká repeaters, anebo opravdu, že tam jsou a vemou si tu kruž třeba na 3 měsíce, nebo i na deal. Já teďka nejsem schopný vám říct přesně, kolik... A pak když se cítí dobře, tak si prodloužej třeba ještě o měsíc a tak. Je to všechno možný, no. No tak ono je to pro nás taky nezvyklý, protože my nejsme zvyklí na ty věci spojené s mořem a tak dále, že jo, lodě a podobně, ale já když jsem to pak viděl teďko jenom na fotce nebo na videu, já žasnul, jaký je to kolos. No ne, to je fakt neuvěřitelný. Když se podíváte nahoře z toho posledního patra dolů a jsou tam ty autobusy, které přijíždí pro ty pasažéři, tak vám přijdou ty jako Angličáky. A kde žijete tady, když jste? V Praze. V Praze? Hmm. A tak jste tady teďko dost, že jo, teďko, jo. Ale jinak moc ne, co? No, díky talentu jsem doma a já mám za to strašně velkou radost. Jako, no ježišmarja, tak teď Česko je nádherná země, mě se tady strašně líbí a já jsem si strašně splnil sen, protože jako umělec jsem si říkal dobrý, dostal jsem se třeba na lodě, ale pro mě vyprodat divadelní představení, to byl úplně neskutečný sen, tak já teďka žiju svůj sen. A za tu dobu, co jsme doma o toho talentu, tak jsem si vytvořil svůj tým, nebo mám agenturu, která se o mě stará. Takže můžete to vlastně dělat doma? No, to je úplný luxus pro mě, úplná nádhera. A mám teďka dvě představení, mám pro děti, nebo rodinný představení, a potom mám představení pro dospěláky a tam mi dělá texty Jirka Jakima, stará se o to, aby to fungovalo. A víte o tom, že když takhle mluvíte, že s ním pohybujete, jako kdyby on to poslouchal? Hlejte se. To já ho sledoval vlastně... teďko celou dobu a on dělá takový jako... Já nevím, jak to vypadá. Je! A to je kdo? Ty chceš vědět, kdo to je? No to je paní, která se jmenuje paní Vodňanská. Aha, to je ta, co prodává ty kuřata. Se omlouvám, to není. To je paní psycholožka. Aha, tak si vem vizitku. A to je kdo? Je, to ho znám. Ty ho znáš? Jo. No to je přeci ten... Pan Macháček. Ne, to není pan Macháček, to je pan Hamáček. Aha, jo, už vím. To je ten s tím červený svetrem, že jo? No. Přesně tak. Hele, prosím tě, a co on dělá? No je minister. Ale nelezte mu do soukromí, jo. On to... Zdeněk Polák! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.